Já už jsem pak odešel, jako já vím, že jsem tam byl do toho, jak jsi tam zabil z toho v té garáži, pak ti přišel ten ze spoda z toho baráku a pak už jsem vlastně psal, že už tu odcházím. Já jsem hrál ještě asi 4 nebo 5 her jsem ještě hrál. Vůbec se nedařil. Když tak skákání nechám na tobě, nebo určování polohy. Jestli to máš nějak trošku v ruce. Tady jich nejvíc bude skákat do toho Leonesu. No jasně, no. Leones, určitě Pecado. A tady ty spodní, ty. Do toho Pecada chodí hodně, no. A nebo tady. Takže to nechám čestně na tobě. Aby si označil nějaké místo, kam skočíme. Dal jsem ti parák, takže jak skočíš, tak mě to taky vyhodí. Mhm. Jo, jsem, ok. Pár s náma vyskočilo, ale kdo ví, jestli tam někdo poletí. Spíš jestli mi tam vůbec dolítneme, ale mohli bysme. Jo. Tak zase daleko nejsme. A kruh je přesně naprosto na začátku mapy, no. Ty padal jsem někdo vůbec, jsem ani nekoukal. Já jsem koukal, nikoho jsem tady neviděl, že by padal. Tak to tady máme aspoň pro sebe. To na té skále jsem zrovna nechce přistát, jo, ono z ní jde aspoň slíst, to je dobrý. Tady se dá najít rogalo, si myslím. No, což budem potřebovat, protože... Jako... Trochu dálka, no. Zóna je hodně, hodně daleko. Pěkně dál. Mhm. Kolik máme? 3 minuty, jo? Mhm. Teda jsme nějaký auto. Jo, to je určitě někde bude. Najít nějaký vchod dovnitř, zde. Osmičkový skoup. Co určitě hodí. Už mám aspoň na dálku.
No, čtyřkový skup. Minuta a čtvrt. Máš nějaký vozidlo? Ne. Tyba, tady taky nic nevidím. To už se nevidím, že jsem nikdo neskákal. Co vteřin, musíme padat pryč, nějak cípnem, tyhle. Nevidím to zrovna dvakrát slavně. Nějak jinak, první hra, viď? Ne, vždy se daří. Říkám, já to kolikrát taky mám, když jsem hrál sám, že... Někdy se dařilo, že jsem dopadl do zóny, nebo jsem byl kousek, nikdy jsem to měl přes celou mapu. Tady je most. Se označil bod. Jako zóna je docela jako to. Tady aspoň okůrka. Aspoň něco. Můžeš. Sice to není nejrychlejší, ale hlavně, že to jede. Ty seš na bouře. No, ona přešla, to je dobrý. Jo, super. To jsem se bál, ty. Ono to taková vyšlo, že šlo jinam, no. To auto by potřebovalo se řídit emise, čoudí to. To nevadí. Hlavně, že nás to odveze. Jo. To je důležitější. To byl tady vůbec tenhle most? V jedné verzi? Možná ne, nevím. A pro mě to je nová mapa, takže absolutně nevím. Oni ty mapy pak dost změnili, některý upravili, jo. Něco přidali, něco odebrali. No. Mít benzín tady je rogalo. A to je nějaký přeskinovaný, to znamená, že s ním někdo asi mohl přilítnout. Tady bývá většinou žlutý, ne stříbrný. Já absolutně to nevím. Já vím, že jsem jednoho Rogala viděl někde, že byl zaparkovaný. Píču, jsem se lek. Dobrý, někomu praská pneumatika. Jo. Jsem to nečekal najednou mlask. Já jsem koukal do toho baráku, jestli tam někdo je. Jak jsme teďka jeli okolo. No viděl, jsme v zóně. Tak.
sedmičkový náboje tady ještě. Ty písečná bouře, říkám si to za zvuk. Mhm. Tady se to mydlí tady nad námi v tom městě. No a zrovna tam musíme jít. Do toho Leo nesu, no. Tam je vodičí auto, 75. stupeň. Tam vodič dělá auto pryč. Mhm. Takový modrý, no. Jo. Dál nic nevidím. Už 40 vteřin máme co dělat. Mhm. To je druhá, druhá část zóny, ta ještě tak nebere. Nebere. Trojka ještě jde, čtyřka už je jako horší, no. Čtyřka a vejš už to je horší. No ty už pak budou hodně, ale tady jde pak o to, že jsou i ty zóny rychlejší a rychlejší. Hm. Tady je pak dobrý, když si najdeš ten jammer pack. Jo, ten jsem viděl, ale nepoužil jsem ho. Neviděl jsem přesně. Ten když si vemeš, to je jako batoh. No. A chrání tě to ještě před zónou, ze začátku, když seš v té modré zóně, tak máš jakoby nějaký extra čas navíc, že ti to nebere HPčka. Jo. Bere to HPčka tomu batohu a ty třeba v té zóně přežiješ díl. Ty vole, já to nevylezem. Hm. Ne no. Ptám se, že jo. Z dálky, to je dobrý, to je významný. To nemusí být úplně z dálky, ale no. Teď jde o to, jestli to bylo po nás nebo ne. Ne. To. To spíš upadá na boťák, když tam střílej. Ne, tohle je hráč. Tohle je hráč a střílí sniperkou. To byla sniperka, ale to předtím nevím. Tohle bude bot, to. Něco před námi a něco napravo. Odkud? Boťák. Jo, už ho vidím. Au. Po mně tady někdo šel teďka.
Jo, tady zleva, po mý straně. Nějaký 20. stupeň. Já jsem tady za zítkou, takže mě jako běžka nevidí. To jsi házel ty? Ne. Jsi tam skovaný. On je někde v... To on je někde po mý levý straně, no. Ale nevím kde. Jakoby za rohem tvý budovy, jo? Někde tam, ale nejsem si jistý. Granát hází. Sejm u mě. Ty už je tady sám. Pacha je tady u mě. Je u auta, dobrý, vodíš jdi pryč, můžeš jít ke mně. Nebo takhle je v autě. Pojď mě zkusit zvednout. Tyho, kde je zóna? No, zrovna blízko není. No, utíkej, já se tady trošku doléčím. Tady už nikdo nebude, takhle dlouho. Mm-hmm. Hodně daleko je zóna. Aha, už jsme ve čtyřce, už to bude malinko kousat. Právě. Hm? Ono už je pěkně přehledný místo. Tam každý uvidí. Myslím, že to asi nestihnem. Doběhneme zónu a ona pojede dál. Přesně tak. Musím vyléčit. Ty bude 12 vteřin, no, tak to nevím. To chce jako rychle auto. Ona teď už jde pomalu, takže my jako stihneme doběhnout. Ty jsi jistý? No. Jako... Jo, dobrý, fuj. Tak jo, no. Dobrý, tady je zrovna zóna, tak je to dobrý. Jede nám auto zezadu, jo? Slyším. Jau, to je srač. Tak já jsem mrtvej, jo. To je zmetek. Ani nevím, jestli jsem ho trefil nebo ne, jo. Ne, on trefil tebe. No já jsem střílel, když šel proti mě. V tom autě.
No, kdybych měl plný životy, tak bych to přišel, no. Jo, tam ho máš. Se podívám na smrtelnou kameru. Jestli jsem trefil nebo ne. Jo, no, to jsem střílil do něho vůbec. Vůbec, ty. Nic. První hra, no. Teď se rozehrajeme. Nic se neděje. Erangel. To je dobrá mapa. Tady to jo. Tohle kdysi bývala jako jediná mapa v DayZ tom. No, no, no. Tady tom. Já jsem tady vždycky rád skákal. Kam to bylo? To bylo. Tady těch bažin někde to bylo. Jsou ty bažiny? Tady. Botyard. Aha. Jo, tam dřív byly bažiny, teď tam je tohle, no. Jo, a jo, je to fakt předělané. Mhm. Kam to půjde? Tady něco půjde. Lipovka určitě, vězení, shelter. No hodně jasná, škola to chodí hodně, rožok. No, to jo, no. Pak ty počínky a sem taky ten boatyard a to. Ale. No, tady to bude taky docela těžký kam. A můžeme to zkusit na farmu. Nebo do, no, na farmu, abychom mohli doplachtit. Tam doplachtíme v pohodě. No, tam v pohodě dolítnem. Nebo jestli chceš do té Melty. Tam si myslím, že půjde víc lidí. OK. Tamhle to jeden stáčí, ten jde do bunkru. Dva za tebou jeden padá. Jo, to je jeden je pode mnou. Ten tam jde k tobě. Mm-hmm. Nech se páčí, pišta báčí. Jo, ty jsou tady hned na začátku. Já nevím, kam si spadnu ty. Já jsem ještě v vzduchu, já jsem otevřel brzo padák. A jo, vidím tě. Máš je na enku, jo, před sebou dva. Co ty jsou tam na začátku té farmy. Mhm. Stejně budu. K nám asi nepůjdou, i když můžou. Jo, vidím, tam je otevřený barák. Jeden, no, tak u něm už je. Jo, už ho tam vidím, jak tam běhal, já tady nemám vůbec kde v prdeli. Jammer, výborně. Ale přilba nic. Přilba. Já mám u sebe přelby.
Kurva, jsem se lek. Jo, doupnám. Já jsem skočil oknem. No právě jsi skočil oknem. Kde pak seš? Kde je? 335. To tady přijde. Tady. Já se musím healnout, to mě docela nakopal, takže nemám helmu. Bez helmu. A tady, tady je helma, vida. Tak. Kde pak máš druhýho kamaráda? Tam podle mě uteče pryč. Protože jsem mu jednoho... Ne, ne. Kde je? Jestli jsi ty nechodil venku, tak jsem tady slyšel kroky. Jo, někde venku. Slyším kroky. Dobrý, že jsme v zóně, no, takže máme nějaký čas. To já furt střílím do toho, do těch mříží pitomejch. Tady není, dole není okno. On neutek, kam se skoval parchant? Tady není to. Se nevypařil přeci. Kam jsou tak ty zmetku? A viděl, že jsme dva, tak tam to vzal jako hodně velkou čáru, ale jako... Já jsem se ani netrefil, takže nevím. Já jo, protože já jsem tady byl a já jsem po něm střílel. Ale můžeš mi říct, kam utekl, ty veď. To byla asi ta chvilička, jak jsme oba dva byli u těch toho schodiště, no. Se vypařil do země zmetek. Samotný přeci nebyl. Nebyl. Což ty jsem select. Tady fakt nikde není. No
asi vyděsili, tak radši útek. Asi jo. Takže já tady nikdo nevidím. Náboje to jsou. U mě. Tady jak jsem v tom baráku, já tady někoho slyšel. Tady někdo někde je. Jo. Asi se ne... Někoho jsem tady slyšel ťapat. Teď jsem to slyšel, to nevím. Rozbiju okno a ono nic. Seš? Tady v baráčku. Ne, myslím jako... Ten druhej, víš. Zóna nám utekla. Nevidím nikoho. To si stříhal. Tady je u mě. Tady jak jsem já je u mě. Za zítkou. Skovaný parchant. Tady celou dobu čekal zmetek. Tady nemáme tu přivolávací věž. Škoda. To je až tady v miltě. Tady pak jsou takový modrý čipy a ty když se bereš, tak toho hráče můžeš ještě oživit. Jo. Ale musíš na mapě mít takový ten vysílač. Jako já vím co no. Hele, ten tě obchází zleva. Jo, tam ti jde zleva, podle sluchu. Tam je no, tam někde ti půjde. Tam za to někde kolem ty budky se motá. No, tam někde ho máš skovanýho. On tam ťape podal tady ty zítky. On má Dragunova, no. Nesnáším ty M16, ty vole. Ty dávky tam, ty vole. Ono, když si zmášneš Bčko, jak se to přepneš na jednotlivý. No to jo, jenomže já jsem potřeba dát plný zásobník.
No, u té M-ky to nejde, no. Právě. U té A-čkový to nejde, tam má buď to po dvou, jakoby dávku, po dvou, anebo po jednom. Budeme odměnu tady. Rady. No, dneska mi přišel green screen pozadí, nebo to, to plátno. Co to tady, vím, co myslíš, no. Tak jsem to tady šteloval, ale už to... mapu jsem ještě nehrál. Já snad včera jsem ji hrál, no. Já přemýšlím, proč jsou tady jakoby dvě trasy letový. Jedna šedá, jedna červená. Ta červená, to je naše hlavní a tam ta nevím. Právě no. To si nejsem jistý. A tu oranžovou, tu jsem tam udělal já tu čáru. To takhle dělám po každý, to mě naučil jeden kamarád, ten jsem kdysi dřív hrával. Že si takhle vytipuješ trasu letadla a víš, kde třeba čekat jakoby nejvíc nápor těch jakoby hráčů, nebo kde bys kudy letělo letadlo, kde by mohli být hráči. Tak my letíme tou šedivou. Ne červenou. Ne, my červenou, šedivou letí jiný letadlo. Tak tady letějí dvě letadla teda, to je na zlatý. Naše letadlo vyskákalo tady na začátku hodně. Tak. No, tak. Tak to vyskočíme někde tady, no. Nebo tady. Spíš. Tam do toho města si myslím, že šlo hodně lidí. Tak skákej. Někde to, musíme někde začít. Jsem někde koukal, kolik bylo v letadle lidí. Než jsme vyskočili, tak asi kolem 20. To mezi 15 až 20 nějakou. Někdo s náma? Nikdo. Nevidím zatím. Jo. Dva. Nad náma. Nad náma? Před náma padají. Jo, tady před náma. Tak, to jsme v hajzlu. Kam půjdou? Tady jsem. Tak my to zkusíme tam dozadějš. Tam, jak máš tu modrou budovu, tu farmu nebo co? Já padám. Au. Já už jsem dopad. Aha. Já jsem právě z duchu. Tak poběž sem za mnou. Tady je auto. Já je tady mám oba, víš? To je dobrý. Se zkusím nějak nalutit něčím. Kabelkovnice na 5 ran, bývala na 8. Ne, na 5. Ty jsi až tamhle, no jo? Právě no. On jeden je tady v tom skladišti, nebo co to je? A druhý mi tady teďka někde běhá okolo.
To střílí po tobě. Jasně. Jo. Mrtvej. Mě dal instantně headku. Jasný, jo. On je tam u mě v tom, jak jsem zemřel. V té vysoké budově v přízemí. Jo. Tak já jsem neměl žádnej ten, já jsem sebral jenom zbraň a neměl jsem nic, čím bych se jakoby... Žádnou vestu nic. No jasný, jo. Tam prohledávají oba dva. To je zóna. Krásu, pěti daleko jako ta zóna. Mhm. A už nevidím tvojí mrtvou, asi ti se brali. No to po chvilce zmizí ten znak tý mrtvoly. Jo takhle, aha. A mě by to nebrali ten čip, když můžou, no, abys... Jo, oni to většinou kolikrát dělají, aby to pak znemožnili jakoby návrat. Že si to tím pojišťujou. To si děláš prdel, tyhle. Dobře. Tak to byla hodně rychlá hra. Který pak tě dostal? Film ten druhej, no. Tak, kam skočíme? Do faktorky? Tam asi budu skákat. Tak se. Zatím nikdo nevyskákal. Teď začínali vyskakovat, no teprve. Jo. Podá rychle dolů. Ještě kousíček. 12, 11, 8. To bys mohl taky vyskočit. Jak se všichni napojili na mě. Lítneme tam, mohli bysme. No. Někam to bude. Dáme jeden tým nebo... No, vedle mě je jeden týpek. Přímo. To dáme z té skály se dobře scout. Když tam pak spadneš. Tam se dá skovat dost. Jo, tam jsou tři. Se musíme rozdělit tenhle stateček jedině. Já vidím jednoho, ale tři, jo tady druhej vedle mě. Takže už mám dva vedle sebe. Vy jste tamhle, já jsem tady jedinej, jo. Aha. Ale aukáčka je v hajzlu. Je, já mám Panzerfaust. Granát zrovna potřebuju.
Zóna není tak daleko. Zóna ne, ale by jo. od tebe jo. Já tady mám tři týpky. Tohle nejde rozbít. Kuda. Já tady blbnu s tím Panzerfaustem, když tady mám na dálku. Podle mě ty typce se ze mnou nepůjdou, ty spíš půjdou do zóny. Což bychom taky měli. Taky bych to tak viděl. Oni 100% půjdou sem. Tohle neznám. To je nějaká elektrická bouře nebo něco, nebo rušivá bouře, vůbec nevím, co to je. Ale ještě jsem se tím, s tím jakoby nesetkal. Vím, že to tady je, ale nevím, co to dělá. Taky ne. Podle mě si ti to neruší nějak. Jo, to je MPčko, to by ti mělo podle mě vyrušit auta. To je elektrizující, tak bys neměl jezdit. Já mám střílet po tobě. Jo. Jsi někde safe? Snažím se. To je střílel po týpkovi a někdo střílel po mě, ale nevím odkud. Jo, tady je týpek, jeden. Ten ti běží, ten ode mě dostal hity a mě někdo, a mě trefil druhej od někaď, nevím odkud. Kurva, je nahitovaný tady ten přede mnou. To je ten, co dostal mě. Tak, teď už je to na něm. Byli jsme moc rozdělený, jo. On běží ke mně. Tak to byly určitě ty tři typci, co jsem tady měl. To je naprv, že jsem měl jenom tu odstřelovačku, nic jinýho. A to je divný, to já jsem kleknul a tři nebo čtyři rány jsem do něho dal a on jako neumřel, jo. To bylo hodně divný. No, ten už odjíždí pryč, no. Teď jedině sebrat naše zámky, ale já si myslím, že asi ne. Nám je sebrali. Záleží na tom, jestli nám je sebrali nebo ne, no. No, ale běží zóna, to je horší. Tady je moje bedinka. Jo. On má ten transmitter, takže on mě může přivolat zpátky. To je dobrý. To je dobrý, když najdeš ten transmitter, tak nepotřebuješ volat ty věže. Za 104 sekund. Tak to předešte mě. Jasně, ještě si zatancuji v zóně.
Já jsem někde u silnice tamhle. Tamhle jsem u silnice, doleva! Ne, on tě asi neslyší. Já vím, že ne. Vlevo najdeš ještě bedinku toho, co s náma hrál, toho Fabiho. U silnice, u silnice. Jsem. Jo, prej seš hovno slyšet. No, já to mám vypnutý ten voice chat. Na druhou stranu, na druhé straně silnice. Ale za silnice i nalevo, tam máš ještě tu druhou bedinku. Toho mýho kámoše. Tam někde ji najdeš. Fabi se jmenuje, to asi poznáš. Kde? Tamhle. Tamhle, no. Tam, ano. Zkus, jestli ti to jaký půjde ten čip použít. Ona jde sice zóna, ale ještě máme to, já mám ještě 30 sekund, než se vrátím. Ta zóna se moc neposunula. Takže tady jak jsem to označil, to je to dobrý. Takže jsem... Já nemám žádný zbraně, to je dobrý. No, vlastně jo. A tam nevím, jestli někdo bude tam, jak jsi to označil. Tam by jakoby teoreticky mohl někdo být. Já totiž jsem úplně beze zbraní, takže nevím. Takže jedině pak jsem. Jo, ty jsi tady, ty. Já jsem tady, no. Asi spadnu. Proč ono neběží do zóny, proč běží pryč od zóny? Já. Pomoc. Aspoň helmu a vestu. A zbraň. Výborně. Já jsem přistál málem na hráčovi, naštěstí mě netrchlou. Musím se mu páchnout. A já jsem v zóně, jak je to dobrý. Já by mi zjímal, co dělá teď pika, mož, ty. Je pořád v modré zóně. On běží. On právě že neběží. Teď běží. Aha. Teď tady autem jakoby směrem k tobě, nebo aspoň se snaží. Stylu hraní a jízdy bych povedal, že jsem to asi laguje. A asi těžce. Tady bude šutry, jo. Stromy. Jo, on tyhle mapy moc nemusí, tyhle ty velký, no, nebo nemá je rád. Ale batlo, dobrý. Ten to se sebral za optiku. A už vět mě nejde, jo?
Ale jestli máš ten čip, oživ toho, jestli jsi ho stihl sebrat. To jsi mohl zalít někde asi do baráku. Ale furt jsme v zóně. Aha, on, ten transmitter jde použít jenom na jednu osobu. Jo, no tak nevadí, jo. Ale my jsme furt v zóně, to je dobrý. Tady je ves, tady bys chtěl. Jo, tak další je věž až tady vzadu na druhé straně té zóny, jo. Tak nic. Že tady není ten transmitter, no. Pánev, jasně, tak tady mi teďka k hou. Na houby. Chlast. Tady jsem dobře krytej, když by šla zóna. Chce rád auta. Tady bude objíždět a hledat hráče, podle mě. Myslíš, že ve vodě najde, ne? Nevím. Myslíš, že do vody, ty to řekni. On tam měl... Nejel, ale auto to přežilo, to je dobrý. Tyhle stromy nic nevidím. Ale my jsme tak nějak sice na kraji, kdybychom byli ve středu, už jsme museli být na těch kopcích, no. No vypadá to, že zóna asi bude zůstávat tady. Ta se přesune. Já bych to typoval buď sem, anebo, anebo sem. Anebo k těm kopcům, no. O jedno z toho to bude. To je něco v dropu? O, oh, je! Yeah. Byl tam v dropu. Jo, tak to říkám. Ale letí vrtulník, takže tam někdo padá. Groza, Nevíš, jak se přepínají mezi hráčema? Page up, page down. Jo. Dobrý. To jsem právě nevěděl, já. Škoda, že nemám ten transmitter, no, bych tě mohl přivolat. Pohodě. Ale ještě přežijete, dostaneme se do top 10, jak je to dobrý. Myslíš, že tam bude někdo? To až takhle nahoře, jo? Jo, jo, oni tam rádi přistávají. Jo, takhle. No, ale zase bez zbraní. No ten... Ne, nevím, jestli na každý mapě je rovnilo. Taky. Ale mohli mít ten, oni mohli mít ten batoh, víš, letecký, ten padák takovej. Jo, ten jo, balón. Jo. A tím pádem tam mohli přistát plně nalucený a můžou tam bejt a...
to, no to, to je zase hezký místo, to, to vidíš ode však. Aha. A my je nemusíme vidět, oni nás jo, víš, těch křových. Jasný, jo. Pikobus, elektrobus, ale už jsme v zóně. Tak ještě na druhou stranu. Tam jsou dýmovnice nalevo, tam někdo jde. Tam někdo běží po té silnici, víš? A ten autobus, to znamená, že tady někdo je. Tam jelo auto napravo. Jak jsi teď koukal na ten sklad? Jo, tady jak jsem. No, no tak pak napravo. Tam to bylo nějaký stupeň 60, tam jsem viděl projíždět auto do zádu. Mhm, jo. On tady vyhodí kanistr. A v tom skladu. Odkud? Au. Jede hodně, hodně vzadu. To bylo to auto, co tam projelo, no. Tam někde jsou. Tady tak pěkně na, na takovém ostřovacím místě. Jo, jo. On může být i tam na mostě, klidně někde. No, tam někam jelo to auto, jakoby tím směrem, ale... Spak o kankami nám tak já nevím, no. Nevidím nikde nikoho. A tu šlo někde z tady toho směru, jak koukám no, já takhle. No. On může být někde tady za těma šutrama, nebo i tamhle v dálce. No, každopádně. Ze zadu. Dobře. Hajzlo, oni přímo za mnou. Pánev. Jo, pánev je dobrá. Že z jedné strany tam obcházeli. Tak jo. On už to vyskakuje, říkám. Hodně to chodí do toho transstationu, do té vily. Takže jsem už to označil. Jo. Tady je dobrý, to je jenom na téhle mapě, když máš auto, tak no. Tady na benzinkách můžeš tankovat benzín. Dobrý. Ale funguje to jenom na téhle mapě. Tak. Někdo s náma? Tady vedle, na popravé straně. Jednoho vidím. Jedno tam skáče, tam na skálu. A za náma jeden, no. Za námi je taky jeden. Pak si jdem dva do jednoho baráčku. Tady je skříň na zbraně, kdybych jí. Jo, to seš ty. Jo. To je z hajzla, tyhle. Dostal z ho? Ne. Já on si ho poměl, dostal malé mě, víš. Vedle. Oni. Tam jsou v kůně dva.
On míří na mě. On bude hlídat mě teďka. Vyběh ven, jeden běží, je za kůlnou. Já se taky přesunu. On to obíhá směrem k tobě, Fabi. Přesný. Vlídem. Chtěl tohle, ne ty náboje, ale to je jedno. Dobrá náboje. Jsou skoro mrtvý. Máš? Dobrý, já jsem se našel velkou lukarničku. Já ji mám taky, to je dobrý. No jasně, postav se do dveří, tým. Blč. Kde jsou? Tamhle. Na pravý straně. Mhm. Tam pořád lítej. Bacha, jeden běží nalevo. Nemáme granát tady? Nemáme ho. Mám, že tady jsou náboje. Já nemám ani vestu, ani hamu, takže já jsem... Bacha, granát. Blue zone. Tuj. Ten druhej se tady plazí ke dveřím, tady za náma. Tady se bude plazit. Je v té trávě, jo, bacha. Bacha, u mě tady jde druhej sem. Vyvolal mě sejmu. Jsou dead oba dva? Hmm. No. Jo, dík. Batoh, díky. Jo, to mi dej. Aha. Co pak? Nic, já mu sebral čip, takže se nebude moc vrátit by náhodou. Nejde to ještě někdo náhodou? Tomu taky sebru čip tady tomu. Taky měl drakunov. Aha. Pánev, určitě. Hm. Hm. Zóna na druhé straně, no, tak přes celou mapu. Tady je auto. My už máme toho žlutýho. Aha, ten si hraje svůj styl, dobrý. Za autem někdo je. Není. Teď jsem tam viděl nějaký pohyb za autem. Jedem. Kdo řídí? No já ne. Jsem měl spíš řídit já, už mě to nalaguje. Proč jde na druhou stranu? Ne, on tady někdo mohl být, to mohlo být nějaký buklý, jakoby nějaký buklý ten. Dobrý, už jede správně. To jako fakt pojedeme po silnici, jo? Tak ono to je jakoby asi nejednoduchý. Dobře.
No, výborný. Tamhle, jde. Do auta! Vole, tady jsou medvědi, co si děláš srandu, ne? Jo, tady jsou, no, v některých zónách. Já jsem si říkal, co to je za zvuk. Ještě jsme měli to auto blízko. Tady se válčí. Nebo oknem. Vidíš, má já oknem. Aspoň nějakou vestu. Nahoru. Zbíhají se nám sem hráči. A nebo je... Napravo, nejedou. Napravo jede auto. Ale tady je pánev, kdyby někdo chtěl. Aha, tam mám trojkový batoh a vyměním mu za dvojkový, no já jsem taky dobrý. To nepotřebuju. Pane, si vezmu určitě. Další auto. Taky jede okolo. Ježí, Lada. Je, ona se tam přesunula zóna. Je někdo za náma někde? To víš, že jo? Za námi? Plazí se tam za silnice, není vidět. Motorka. Lada. A tam na modrý se někdo plazil. Ještě si zatrup, no, že jsi tak chytrý. No, kde je ten, co se tam plazou na modrý? No, tam se někdo plazou, to jsem viděl. No, zóna. Pro toho žlutýho, jestli to stihnem. Já jsem si říkal, kam jde. Hej, bylo ono, co jede.
Sorry. Kde je ten, co jsem po něm šupil? Už nikde. Už je po něm. Hop in. Tak mám další kill. Ještě nemám žádný podněc. No, já mám podím, tři. Když se podívám střílel, ale tam je tady zóna, no. Já mám tři a teď jsem dostal toho, co tady šutil po tom našem. Tak, tak jsem to stihnul. Zastav. Nebo ne, on pojede skuterem. Jo, skuterem předtím. Já se potřebuji vylečit. Pojede autem. Jsem byl docela dlouho v té zóně. To můžeš i v autě, ale nesmí být v pohybu. No, vím, že já jsem řídil, že jo, tak. Jo. Tak, kde máme zónu tady? Bych to viděl někam sem, no. Ajaj. Tak jo, no. Račme po svej. Došla šťáva. Rogalo nad námi. Nebo tam před námi, jakoby ve vzduchu. No. Tady je lanovka, ale ta nás nedoveze, ta nás doveze do jiný zóny. No a poblíž zóny. Jo, no takhle jasně, jo. Nemůžem skákat. Takže kdybychom jeli, takže bychom museli jet modrou. Si to vem. Dobrý, lanovka prázdná. Medvěd. Ne. To zastavila lanovka. Ne, medvěd tady. Jo tak. Ať jde radši pryč. Po něm páka vystřelíš, on uteče, pak se vrátí za chvilinku. Něco asi dostal možná. Něco málo. 23 hráčů, ale někoho dostala zóna. Tam je drop a jde k tomu auto. Dvě asistence mám, jo? Já nebudu mít kill dneska, nebo co? Tam je drop, tady, tam je víc těch bedinek. Nestřelil tam ještě někdo náhodou? Vy jste tam střílili.
jsem dostal asistenci. Aspoň. Hráč nahoře, na kopci. Před náma, jo? No, před námi. Jo, ten má skou. 195 ode mě. Tam nahoře na kopci. Tam byl. Hoří. On je tady, oni to obíhají. On je tady u mě. Ty vole. Já jsem měl málo života, ale taky je chycený. No pomoz mi, no. Jo, kámoš našel glíčku, jo. Thank you. Tak. I need med. Já se healuju. Já taky. O, to je dýmovnice, dobrý. Bacha. Tohle kámoše. Ty vole, tak ale jako... Jsem tady... On sebral gilíčko. Jsem tady u tebe. Co tam dva? Před námi. Ty vole, já jsem ani nešlačil, ani vystřelil. Tak jo, to jsme všichni mrtví. Šestý místo. Oň. No, 51, dobrý. Mhm. To je nám škoda, no, že nemůžeme všichni pořádně komunikovat navzájem. Mhm. Tak já... Pro dnešek končím a... tři killy. A jo. Tři killy, kamoš měl jeden kill. Tamten měl taky jeden kill. A já jenom dvě asistence, tyhle. Ale největší damage. Mhm. Dobrý, hele, díky moc.